Ahoj, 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 zdraví vás profesor Brokolou, dalšího dobrodružství našeho technického Minecraftu. A já budu dneska pokračovat samozřejmě na výrobě rakety. Protože posledně, kdo jste neviděli, tak posledně jsme si postavili tady NASA workbench, který slouží právě k výrobě rakety a máme tady základní dva stroje z Galacticraftu, což je fabrikátor a kompresor. A právě kompresor budeme dneska velmi, velmi, velmi hodně používat, protože potřebujeme vyrobit nějaký základní komponenty, z kterých se vyrábí raketa. Raketa se vyrábí z raketové špičky. Tadyhle do těchto 8 slotů přijdou heavy duty plate, neboli jako plátování pro těžkou činnost. Nevím, jak bych to přeložil jinak správně. Pak tadyhle přijdou jedna, dva, tři, čtyři křídílka. A dolů motor. A to nás čeká vyrobit. A to bude stát hrozně, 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 hrozně moc materiálu. Hlavně ty heavy duty platy, kterých celkově ve skutečnosti budeme potřebovat. Já jsem si to počítal dopředu, aby jsem tady nepátral po všem možným. Tak jich budu potřebovat 23 těch heavy duty platů a každý ten heavy duty plate se dělá z dvou compressed steel, dvou compressed aluminium a dvou compressed bronze. Takže docela sranda. Takže já si první, počkej, vyhledáme si tady ingoty. Tyhle vrátím. Tohle budu potřebovat. Tohle taky. Takže aluminium ingoty budeme potřebovat. A budeme jich potřebovat dvakrát jsou komprimovaný a dva potřebuju do jednoho komprimovaného, takže to je 4x23. To je hodně. To je velmi hodně. Takže to je 80, 90, ježišmarja. Takže si vezmeme dva staky. To samý musíme udělat s železem. To taky budeme potřebovat hodně. A potom ten bronz. Já mám přímo bronz ingot, ale já vím, že to můžu vyrobit, když vezmu tin ingot a tomu vezmu copper ingot, tak to dohromady vysmeltí ten bronz. Takže a tohle bude na dlouho, takže já si dokonce vlastně přemýšlím, že to byla blbost. Si to brát teď do videa, ale aspoň uvidíte. Myslím, že když to vezmu takhle, chyba, tak já to budu muset asi vzít takhle. Z toho se mi udělá jeden, respektive dva tyhle pláty. Čekej. Tak. A teď je vezmu a udělám dva tyhle. Kopr. Ne. Fail. Z kompresoru. Tak počkej. Tak si to musíme najít. Tak já jsem chyboval, já dělám nějakou blbost. Compressed bronze se dělá z bronze ingotu nebo copper a tin. Dobře, copper a tin, to je dobře. Což jsme vyrobili? Já jsem je nevyndal. Já se prostě nevyndal, akorát to samozřejmě nepracovalo, to je... Přemýšlej, ty retarde. Já to vyrobím jenom jeden, já jsem dal jenom jeden. A teď, když je zkomprimuju dohromady, tak mi to udělá ten kýžený... Co je tohle?
Shong Hong Sigil of Compression, Blood Magic, OK. Takže takhle je to správně, OK. Takže tenhle proces bude na dlouho, na velmi dlouho. A to asi není úplně záživný. No nicméně tohle to samozřejmě nebudu dělat po jednom, to je blbost, to jsem si chtěl jenom vyzkoušet, aby jsem viděl, že to funguje. A já teď udělám to, že tam hodíme takhle železo a necháme vyrábět ten compressed iron. To bude teprve compressed iron a z toho vyrobíme compressed steel, který se vyrábí samozřejmě z komprimovaného ironu a dvou koulů, takže to bude ještě trvat. Tak, jak jsem dostal velmi zajímavý podnět, dokonce už jako víckrát od víc lidí, ale teď nedávno teprve mě to dokopalo k tomu, že jsem se pořádně kouknul na mechanism mod, který já využívám jen velmi, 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 velmi sporadicky. A to je tady, mám dva. To mám ten osmium kompresor a metallurgic infuser. Ale pokud on ten mechanism je hodně, jednak teda docela rozsáhlý mod, ale když to se tomu člověk věnuje, tak může skončit až s tím, že na konci jednoho oréčka udělá 4 ingoty, což je velmi dobrý. Já teď dělám samozřejmě z jednoho oréčka 2 ingoty. Tady díky mojí fabrice. Mimochodem, jak to vypadá tady vevnitř. Vevnitř to vypadá špatně, protože já tady nemám, jenomže to se mi nevejde do filtru. Já už nemám ve filtru místo, abych si udělal další ty. Takže tady jsou věci, které já potřebuji vyhodit a které se mi tady množej. A jak já dokážu. Já mám ještě tady jeden výstup. Já bych ještě mohl udělat jeden výstup tady, nebo ze zhora, nebo ze zdola a udělat tam další. Hej, já přeskočím sem a zpátky nepřeskočím. Protože máme další odpad. Případně ten odpad řešit jinak. Každopádně tohle jsou věci, plus ty včely, které já se nechci věnovat. A tady máme nějaký Amber z Towncraftu. Tak to nás taky nezajímá. Flinty ve skutečnosti budeme sbírat, ty se můžou hodit, ale tyhle ty opravdu z forestry dáme s bohem a stejně tak včelám dáme s bohem a tady tomu ambru, nebo jak se to čte. Koul samozřejmě si chceme nechat, ten se nikam tady neodnáší a čertus krystaly taky si určitě necháme, to je jasný. Ty dáme do Emečka. No a jinak takhle to pravděpodobně funguje dobře, protože se tady nikde nic nezasekává. Všechno je to prázdný, což znamená, že tahle česta velmi úspěšně produkuje věci do Emečka přímo. Takže to je v pořádku. Plus tady v té čestě se samozřejmě budou zachytávat i diamanty a takovýhle věci, který fabrika nespracovává. Koukneme se sem, takhle to začíná být pěkně plný. Takže jednou za čas musíme zkontrolovat tu čestu hlavní. Případně bychom mohli udělat odpadovou čestu, ale nevím, jestli by to fungovalo. Jako ne odpadovou, ale na věci, které tam nejsou jinak to, ale myslím, že by to nefungovalo, protože když by je nestihli zpracovat některý z těch výstupů, tak by tam šly věci, i které bych chtěl zpracovat. Tak, každopádně tohle dáme sem. Nechám si tady nějaký kouly. Jo, mimochodem, to jsem udělal blbě. Protože koul nemá být tady. Ale koul má být tamhle v tom. Tak a teď si dva taky vezmu z toho. Tak, super, kolik vůbec toho máme? 52 staků. Elca slušný, ne? 52 staků. Tím už můžeme něco zatopit. Tak počkej, jak to vypadá v naší fabrice. Jinak teda přemýšlel jsem dneska nad tím, asi úplně nebyl nejlepší nápad dělat do hloubky tu moji základnu, protože je to takový nepraktický.
To by mohlo stačit ve skutečnosti. Stop. 52. Ne, nestačí. Já potřebuji, kolik jich budu potřebovat? Potřebuji těchto compressed steel, potřebuji 23. Já jsem si omylem vypnul nahrávání. To se omlouvám, takže. Nicméně, počkej, můj výpočet je správný, potřebuji 46 celkem, což je jenom 46 těhlech plus 2x46 koulu, ale já to nechám doběhnout, uděláme celý stack. Ono se stejně bude dál hodit ten komprimovaný iron například na výrobu launchpadu. Takže já jich teda potřebuju 46. Tak jich zatím vyrobíme 46, těch 18 si schovám, ať zbytečně nedělám navíc ty komprimovaný tyhle. Protože například, já se vracím zpátky k té myšlence, že jsem to udělal do hloubky, jo. Protože například já bych teď chtěl udělat továrnu z toho mechanismu, která je docela velká a na to patro se mi dost možná nevejde. A teď já teda rozhodně ne, aby to vyšlo tady ještě společně s těma dalšíma mašinama. Já bych na to potřeboval další patro. Další volný patro mám až ta nikde. Bych musel vyrobit. A navíc bych do něj musel tahat elektřinu a potom zpátky vlastně bych musel táhnout tu trubku na itemy až nahoru. Mimochodem, co uděláme s tímhle? Tohle bych chtěl taky nějak zpracovat, anebo zpátky zprovoznit. Takže ono asi lepší přístup bude mít prostě tovární komplex na povrchu a mít tady prostě jednotlivý různý haly, které prostě budou nějak spolu spolupracovat, nebo jednu velkou halu a v tom všechno bude fungovat. Takže jsem se poučil, takže už budeme asi dělat spíš takhle na povrchu, budeme rozšiřovat tady tohle naše to, nemusím to celý zarovnávat, můžu to tady třeba vykrojit a udělat to o pár úrovní níž, že jo, to jako se nic neděje. Případně můžeme dělat třeba plošinu nad vodou, taky zajímavá jako varianta. Mimochodem palivo pořád jede, tolik ho v životě nespotřebuju, můžu ho pak používat i k jiným věcem, protože do té rakety opravdu to je jako když flusne do toho, kolik se do toho vejde. Tak počkej, tadyhle se vyrábí, už jich máme 22, což je půlka. Takže to je v pohodě, co tady mám vylistovanýho. Elektrostatik kompresor z Pneumatikraftu. To ani neznám, to je ani mod, který vůbec ještě. Compressed Crafter s Factorization. Komprimovaný redstone. Podívej. Enrichment chamberu. To je zrovna mechanism. Nebo komprimovaný diamant. Se prostě veme do enrichment chamberu. To je jenom elektrika a umí spoustu zajímavých věcí. Z kleje vyrobí 4 kleje, no to není žádný zázrak. Ale třeba z písku udělá gravel, což je docela dobrý, že jo? Když chcete gravel. Gravel umí předělat na cobblestone. Taky zajímavý. Nether quartz dust. Jeden nether quartz dust předělá na jeden nether quartz. A já si myslím, že z nether kvarcu se nějakým způsobem z maceratoru jenom jeden. Aha.
Dobře. To je škoda, já myslel, že by se někde z nějaký mašiny šel udělat z jednoho nether quartzu dva nether quartz dusty a že by se to dalo takhle jako zacyklit a udělat taková jako nekonečná továrna na to. Ale evidentně ne, evidentně ne. Wow. Elven trade. Pane bože. Botanical brewery. Chtěl bych rozhodně nápoj, který se dělá z netherwardu, ryby, nether quartzu a zlatý mrkve. To musí být něco úplně super. Tak nic. Tak to jsem se spletl. To je škoda, to bylo docela zajímavý. Tak máme 46, což je 23 přesně. 23 do receptu. Stejně tak budeme potřebovat 46 alumínií, což vezmeme 30, 46 a 46. Tak. A můžou se zpracovávat. Tyhle si odložíme. No, což znamená, že já asi opravdu. Tady někde bude odpaliště na raketu. To si můžeme připravit už teď. Já budu potřebovat jenom nějaký ty bloky, tyhle ty factory bloky. Což ještě myslím, mám nějaký tady uložený v tomhle. Factory máme 23, 22 a tak. No počkej, tak my bychom si mohli. Z čeho se vyrábějí factory bloky? Standard synchronizet. Factory blok je iron a tak si ještě takhle vyrobíme. Tak, dobrý. Standard search. Tak, a potřebuju chisel kladívku, nebo ne kladívku, ale tenhle obsidian chisel. Hele, kolik už jsem z nich, už je na půlce, tyjo, to je fakt úplně bombastický mod, ten chisel, protože tolik věcí už jsem s ním zpracoval a je teprve na půlce, to je fakt super. Takže uděláme ještě tyhle a uděláme ještě tyhle. A jdeme si tam zpracovat. To tady bude, takže launchpad tady bude. Ten je 9x, 3x3, 9, zabírá 9 bloků. Tady rozbiju ty světla. Kamaráde, jestli že se nějaký moc rychlej na mě. Čekej, tu hlínu ještě si vezmu. A ten by mohl být prostě tady v tom prostoru. Jo, on je 3x3, což mi tady nevíde, protože já jsem tady na sudým počtu a on je lichej. Bože můj. Toho nemohli udělat 2x2 nebo 4x4. Já tady nemám prostřední blok, takže to bude vypadat poněkud idiotsky. Tak to předělám. Já to předělám. Já to prostě předělám. Potřebuju nějaký laboratory bloky ještě. Ty taky mám. Já bych si měl udělat ten bezdrátový ME panel, co? Ten by se mi asi hodil, ty jo. Laboratory máme tadyhle. Ten by byl dobrý. Na tuhle vzdálenost by ještě, myslím, fungoval, ne? Nebo oni se dělají různě na různých vzdálenosti, myslím nějak. Tady ten barák, no bude to trošku jako ten barák vypadat hloupě, ale jinak pro moje účely to bude lepší. Tady můžu dát hlínu. Nemám místo na tom normálně. Na tablokách. A tadyhle to nebude. Tady bude ten cobblestone. Ten asi nemám žádný u sebe, tak tam zatím dáme. Zatím tam nechám tu hlínu. A tadyhle to pojede takhle. Tak tadyhle můžeme
No, nemůžu vrátit hlínu, protože ji nemám. A tak počkej, já budu potřebovat, ještě mi nějaký cobblestone. Hlínu si vezmu tady. Tak. A já tady mám dokonce tyhle ty už připravený s těmahle, co používám na okraje tady těch budov. Takže ho dáme sem. A jak to tady uděláme? Ještě kousek, řekněme takhle. Tady to opravím. A tady bude 3x3 ten launchpad. Já si ho tam udělám cobblestonem pod tím. To vůbec není potřeba, ale jenom abych měl představu, jak bude velký. A kolem něj uděláme shape, takový outline z těch výstražných pruhů. Ve skutečnosti sem ještě pak budu potřebovat zavést elektřinu a palivo, protože tady bude muset být mašina, která raketu plní palivem. Tak a tady na to pak dáme ten, až vyrobím ten. Tak, tady máme vyrobeno 46 tědlech a teď musíme vyrobit ty bronzy, takže kolik jich bude potřeba? Už dva mám vyrobený. To je o 2,44. Tak. Doufám, že jsem se trefil. Možná, že ne. Ale to nevadí. Tak, on se to nestratí, že jo. No a to bude, možná bych mohl udělat ještě, by mohlo vypadat zajímavě, kdybych udělal, aby to nehraničilo s tou hlínou, víš, takže bych kolem udělal takhle z těhohle cobblestoneovýho takhle v okraj. Aby to nevypadalo tak obyčejně. Tak. A takhle. Jo. Tady ten launchpad, tam pak budou takový na tom železný pláty. To vůbec tady nebude vidět, ten cobblestone pod tím. No a odtaď bude startovat raketa. Poletí tamhle na měsíc. Tamhle je měsíc. Ne, měsíc teď vychází zrovna. No a mašina mašinuje a já bych řekl, že počkej, ještě to všechno, já bych to měl všechno vypočítaný, já pak musím vyrobit tin canister, oxygen ventilátor a z toho vyrobím raketový engine a pak ten nos té rakety a 4x ty křídílka na raketu a to by to. Ještě se do té rakety dávají bedínky. Nemusí se dávat, tady do těch slotů se dávají 3 bedínky. Nemusí se dávat, ale je lepší je tam dát, protože když se tam dají, tak ta raketa bude mít inventář velký, takže můžete si vozit sem tam v ní nějaký materiály. 14, 28... Počkej. To stačí, protože já pak mám jeden a jeden vlastně. Že jo. Takže mě stačí jenom ve skutečnosti 23, 21. Tědlech. Je to tak, nebo kecám kraviny.
36. No, dobře, no, já myslím, že trochu jsme s tím pohli a mám hodně plánů do budoucna, takže tady nechám komprimovat tohle, to je celkem se dělá samo, tak to budu jenom jako u toho státa vyměňovat a možná už v příštím díle bychom dali dohromady raketu, ale ještě jsme daleko, protože i když budu mít raketu, tak ji ještě potřebuju plnit palivem a pak si potřebuju udělat na sebe tadyhle do tohoto kolonky, tak sem se dávají věci jako helma, abyste mohli dýchat, což možná bych mohl dostat do toho power armoru. Nemá ten power armor nespolupracuje s tím Galacticraftem, že bych to dokázal narvat do něj? Čili se schválně podíváme. Airtight seal. To je ono. Takže stačí jenom sklo a tak to je super. A ještě budeme ale potřebovat, jestli to umí vzduch. Solar generátor, radiation shield, autofeeder, flight control, kompas, jetpack, glider, parašut, padák, tady má padák, tak to je taky dobrý, ale já bych potřeboval. Water, Morpher, Cooling System. Tak to asi neumí, tak to budeme muset dodělat, protože sem se dává vlastně na dýchání, sem se dávají ty zásobníky s kyslíkem a sem se dává přístroj na dýchání, sem se dává ten padák a sem už nevím přesně, co se dává. Ale já teď se nejsem jistý, jestli teda mi bude stačit dát do té helmy to na to dýchání. Počkej, a tam, to je divný, že by tam bylo, počkej, co o tom píšou? Seal the suit against hostile atmospheres for venturing to other planets. OK, dobře. To jako tomu rozumím, ale kde se bude brát do toho vzduch? Protože tohle to dělá vzduch z vody. To je nadechání pod vodou. Autofeeder to je prostě, že jenom tě prostě krmí automaticky, když máš hlad. A radiation shield, což nevím, jestli jsou některé planety, na kterých je nebezpečná radiace, možná. Ale pořád mi to budu muset, to někde pohledám, protože někde se musí brát. Solar generátor je docela zajímavá věc, to bychom taky si mohli pořídit, ať něco dobíjí, ale Energy Shield. Někde prostě se musí brát vzduch. Movement. Kinetic generátor, power rate movement, jasně. Environment, cooling system, mopropulsor, water tank. Liquid nitrogen, cooling system, radiation shield. Počkej, tady se dá ještě zoom. Ježíš, v tomhle se dá scrollovat. Jo, ale tady ne. Tady jsou ještě cooling systém, mopropulzor, water tank, liquid nitrogen a radiation shield. Není nic, tak já se kouknu na Wiki, jestli někde o tom budou psát, jak se do toho dostává vzduch. Protože to vím, hele, tadyhle je. In place assembler, to by se nám mohlo hodit. Field Tinker modul.
Protože nějakým způsobem přece nestačí jenom, že to... A nebo prostě opravdu to bude fungovat tak, že tímhletím jako mám tu helmu a pak si tam budu muset dodat tadyhle pomocí toho, mi to bude tam foukat ten vzduch do toho. Protože tohle to vám udělá takový baťušek na zádech. Je to dost možný, že to bude takhle fungovat. Což je naprosto v pořádku, já to beru. Tak jo, dobře. Pro dnešek se s váma loučím. Mějte se hrozně moc hezky. Užijte si života. Uvidíme se u dalších videí, případně live na Twitchi. Tak se mějte hezky a ahoj.